Jeden, osm, končíš to teď. No jo. Jeden, pět, čtyři, dělej. Pojď. Tři, čakne nahoru. A pojď. Slavo, jedeme dneska ramena, ruce, nebo jenom bicák, jsi říkal? Ramena, bicák. V jaký fázi jsi teďka ty, teďka? Jak daleko máš před závod těží? Hele, teď jsem asi v té nejlepší fázi. jsem na doraz, perfektní, dva týdny jedu Battle of Britain Pro, kde začínám vlastně letos sezónu v Profi IFBB. Bude to pěkná šňůra, vlastně z Anglie letím rovnou do Chicaga, pak do Kanady a ještě Portugalsko, takže vlastně 4 víkendy po sobě. Velká motivace, dotahujem formu, jsem maximálně spokojený a dneska budete moc vidět, jak to v podstatě vypadá. 2 týdny před závodem, je to ve stavu, kdy jsem vlastně 7. den v kusech na nízkých cukrech, protože nám to funguje. Maso se drží, je tam masa, tam je mraky, jak na mě, tak na talíři každý den. A musíme to prostě vyždímat, vysušit, vypálit ty poslední zbytečky a i když už to vypadá, že tam toho moc není, tak prostě vždycky to jde docvaknout víc a já vím, že mezi profíky musím mít prostě úplně v extrému a to letos docílím. Slavo, dneska přijel Pavel Koukal docela z dálky. Proč jste se rozhodli cvičit spolu? No, protože se máme rádi. Ne, jako s Pavlem si hrozně sednem, jak osobnostně, tak tréninkově. A jsme si to vlastně slibovali už od FIBA, že v červnu budeme mít čas a už bude trošku fazona, takže spolu dáme trénink a krásně se to sešlo s tebou, kdy jsi chtěl něco natočit, takže jsme řekli Pavlovi a je to super, že je tady. Ty řekl, že si sedíte tréninkově, jak to myslíš, máte stejně takový styl tréninku? Ale podobný styl tréninku a jsme dříči a bereme to vážně a neděláme si z toho prdel. A prostě, když se trénuje, tak se maká, jsme schopni se hecnout. Jo, hrozně důležitý je, že tam prostě funguje mezi těma dvouma prostě ta provázanost a víme, co ten druhý potřebuje. Super, tak uvidíme v tréninku. Jak to? Tak už tohle hotovo, Pavle. Jo, ty furt točíš. Točím se cestře. A dám ještě.
závody, co ty? Závody, jaký se chystají a tak? Závody. Ty jsi objemovce, klasický. Jo. Já mám teďka 13 týdnů do prvních uvažovaných závodů. Chtěl bych začít v září a zkusím debut v asociaci Elite Pro. A jsem natěšený, no. Uvidíme, jak to dopadne. Jaký to budou? Nebo kde to bude? První jsou v Řecku. A ty další se rozhodu ještě kam co. Pak je určitě ještě Finsko poblíž, no poblíž. Je poblíž to, Řecka? Je to relativně po Evropě, jo, takže se koukám spíš po závodech, co jsou nejblíž. No. Už to nejsou ty diamondy na Polsku, no, takhle, takže už člověk musí trošku přemýšlet, kam poletí, kam ne. Je tam ještě Arnold Evropa, to vůbec nevím, jak se tam na tuhle asociaci Elite Pro kvalifikuje, jestli tě pozvou, nebo se můžeš přihlásit, takže to si od někoho zjistím. A je tam ještě Čína, takže bych se možná ještě vrátil zase druhama do Číny. No a třeba by tě tam pozvali, ne? Rádi. A jestli jsi tam udělal stejně okolo tenkrát. No do Číny tam jako, já jsem na to nadával před rokem, ale teď, když si na to zpětně vzpomínal, tak tam nebylo to tak špatně. Ty se od druzy, co o tebe postarali, takže uvidíme. Tak jo, nebudu zdržovat. Jak se ti cvičí se Slávečkem? Tak Sláveček to řekl na začátku, my si rozumíme, Sláveček je největší dříž, který jsem kdy poznal, takže o to víc mě motivuje. Teďka, když za poslední rok nabral to, co nabral, tak vidím, že to jde pořád posouvat šíleným způsobem. Takže my jsme se o tom bavili, než jsi přijel. Říkám, že za ty leta tréninku je to neskutečný posun, že mě to jako samotného překvapuje. A já vlastně nevím, co na to říct. Já jsem ho viděl v Třebíči a oproti Evo se prostě mě přijde dvojnásobný, že dohnal ty slabiny. A najednou to všem vykládám v Golduku, potkám, že po 20 letech to cvičí, najednou zase nabral 5 kilo, takže si říkám, ty vole, když si člověk myslí, že to dělá na 100% a on ti ukáže, že to jde na 150, tak prostě, to taky musíš zkusit aspoň. Tak jo, nebudu tě zdržovat. Jdu na to, ať ho stíhám. A pojď na to, jeden, 10. Stop! Jeden, pojď. Dva. Sám jedeš, dělej. Tři. Čtyři, pojď, jeden. Nepřistávaj. Šest, pojď. Pomůžu ti, jeden. Osm. Devět, ještě. Pomalu položíme. A pojď, jeden. Hop. A pojď, 10. Jeden, pojď. Chtěl jsi to, jeden. 3, 4, pojď, máš na to, dělej, 6, teďko, 8, 1, tak jo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, dej to! Čtyři, pět, šest, nepřestávej. Trojka. Jedna. Slávečko, jestli se trefíme, co tam dávám. Cože? Jestli se trefíme do toho stejného, co tam dávám. Ono se nám to povedne. No hele, určitě to musíme malinko žďouchnout BCAčkama. K tomu si přidáme trošku aminofree, peptidů, takže čistý amina. Takže když už člověk skoro nejí, tak musí aspoň pít. A můj výborný kamarád do té ketózy, ve které teď žiju, non-stop, glutamin. Přiměření. Tak. Zamícháme, cucneme si a pokračujeme. Pavlíku, tak jste se trefili teda? Tak trefili. Asi jo. Minule jsme se trefili u Rony, že já tady mám glutamin a taky BCAčka. A tak ty nejsi v ketóze, ne? Ne. Mě to čeká až za dlouho, doufám. Kolik dáváš glutaminu?
vždycky na dávku pět až vrchovatou žličku, nebo prostě vrchovatou dávku. A několikrát denně nebo jo? Jo, před trénink, ne, v průběhu tréninku, po tréninku, před spaním a ráno. Takže tak 4 pětky, 4 sedmičky, no 25 gramů za den. A po tréninku tam mám pak, to si ukážem, to jo. Už mám ty amina, to už budu v ketóze. Tak jo. Tady na to. Jdeme na rozpašky. Doufám, že bude volný stroj, protože jezdím rozpašky jakoby na spodní klatce na záda, kde mám duální klatky, je to špica, takže jdeme na to, jestli to je volné. Pojď, pojď, pojď. A jdem pět, nějak nahoru, jo? Pojď do tání. Čistě, čistě. Jeď. A pětku. Jedna. Dva. Dva. Sabe. Tři. Slavo, to je novinka, to jsi minule nedělal. To jsi minule nedělal. Jo, hele, je to super, já jsem to, nevím, jestli spolu, nejeli jsme to na kladkách ve stoje, do kříže. Jo. To je v podstatě to samý, akorát, že tam je blbý, že se ti křížejí kladky, tež to tady v podstatě, jak to máš duální, tak se taky to nikde nezavazí. Mm-hmm. Takže od té doby, co to přivezli mašinu, tak to jezdím tady a je to tady. Tam je ten nepřetržitej tlak. Hlavně výhoda u těchto rozpažek na těch kladkách je, že vlastně tě to táhne i v té spodní fázi, jo? Když máš jedno ručky, tak vlastně dole máš povolíno, když to tady tě to dole ještě táhne, takže ty ramena jsou permanentně prostě v tahu, jo? Ramena jsou permanentně v tahu. Jo. Já jsem zrovna včera čet takovou reakci na to se bojí Štefana Havlíka, na ty nový pro, že jo, na ty nový pro, jasně, když tam někdo si trošku postěžoval, že chtěl tu profi kartu, ale myslel tím elite profi kartu, a Štefan Havlík říká, že to žádná profi není a tak dále. Jak to vnímáš? Je to taková nepříjemná otázka samozřejmě pro tebe, asi, ale vnímáš trošku ten souboj těch IBB profiků, elite profiků, že oni se cítí trošku jakoby tím, že se říkáte stejně, profici, a oni se cítí takový, nebo pojď Slavičko, jestli se k tomu chceš jako jádřit. Tak každý, nebo já to beru tak, že jsem soudnej a vím, že to pravý pro, kde jsou ty prostě z Olympie, je jenom jedno. Já si nehraju prostě na jejich úroveň. Zároveň si ale myslím, že pro nový kluky, který chcou závodit v Evropě, nebo prostě začínají,
a nebo naopak končí kariéru, tak to je prostě jedna z nejlepších cest takhle začít a vyzávodit si. Pokud bych šel jednou za rok na Evels a snažil se 5 let získat IFBB Pro, abych stál vedle Winklera, tak 5 let závodím vždycky jeden závod, jakoby, a mně nejde o to teďka si hrát na profíka, já to beru, takže to je první liga, druhá liga a nehraju si na to, že to tak není, jo. Zároveň mě trošku ty keci serou, prostě rozdělilo se to, tak to prostě tak je, no. Už vím, že je to trošku na hovno pro ty opravdový se s tím smířit, ale prostě já jako dřívejší amatér, tak mám šanci si něco přivydělat k tomu, co mě baví, jo. Takže prostě a zároveň soutěžit v bližších částech, takže já to beru. Chápu. Je vlastně problém jenom v tom názvosloví, ale jak jinak to říkat, že jo? Přesně tak, tak jako... Myslím, že tam je problém hlavně pro lajky a pro lidi, kteří tohle vůbec nechápou a nevědějí. A pro ně je profi stejný jako profi, jo? Hele, to bylo jak před lety, když jsem byl v NABě, tak jsem taky byl profi. No jasně, jo. Ale sám jsem si sakra uvědomoval, že to je úplně prostě o několik levelů jinde a i elit profíci musí uznat prostě, že to tak je a je to, jak to říká Pavel. Já si myslím, že je problém u lidí, co to neví, anebo u lidí, kteří si tenhle rozdíl neuvědomují. Pokud si ten člověk rozdíl uvědomuje, ale i tak s tím soutěží, tak prostě kde je problém? Toho nevidí. Ne. On to nebral jako problém, ani to jako nehejtoval, jenom to jako by se vyjádřil v tom smyslu, že mu to je líto, že se vlastně nazývají stejně, není to stejný, je to... Tak, líto, ať napíše Maňovi a Santochovi, ať jsou dobří jako líto, tak vždycky jde o prachy, tak jako, když se neuměli stříček sám a Španěl dohodnout, tak jako co máme dělat? Jasně. Ale popravdě, teďka docela bojuju s tím, jestli vůbec aj do ty... Teď jsou ve stavu, kdy si ještě nepřipadám jako profík, že prostě tahle příprava, docela se jí bojím a má z ní takový respekt, že ta rozhodne, jestli tam vůbec patří nebo ne. Jo. Že nehraju si na nějaký velkohubý prohlášení a teprve uvidíme, jo. Když tak budu muset další 2-3 roky makat, abych si mohl zazávodit vůbec tam, takže beru se s tím taky. Máš na to. Thank you.
mám rád na začátek tenhle cvik, hodně často to cvičím, protože je to více kloubový cvik, jo. Skoro všechno, co jedem na bicák, tak jedem jenom tenhle pohyb, což je jenom přes loket. Kdežto v podstatě tady to stahování kladky funguje jak tenhle kloub, tak funguje ramenní kloub. Tím pádem mi celý ten biceps prohřejem vlastně z obou stran. Krásně se to pumpne, zahřejem to, pak se dá jít hned prostě na těžkou sérii. Prosím tě, budu na to koukat i začátečníci. 100% to budu tahat trošku přes záda. Strašně těžký jakoby pro začátečníka, jo? Protože jakoby u stahování na záda se zas učíme ten biceps nezapojovat, jo? Ale to je úplně jiný pohyb. V podstatě jaká je rada, chytnout to do rup a prostě to stáhnout takhle. Vůbec ty záda nepoužívat. Jasně. My vlastně to stáhneme přes ten loket, jako. Přes ten loket, přes tu ruku vlastně si to stáhneme bicákem, jo. Já si ještě zkus mě instruovat do videa, já to třeba uvidím poprvé, jo. Takže se to bude hodit. Dáme se zátornou ukázku. Já si třeba i představím, že když to stáhnu dolů, tak si tady představím, že mám velkou osu a udělám tohle. Jo. Akorát, že to jdu ze zhora a zmačknu to, jak kdybych jel bicepsovej zdvih, jo? No, jasně. Jenom abych cítil, že je protažený a jo, a tohle úplně uvolní, no. Jo. A jenom to stáhnu. Jo, dá se to i takhle, ale zapoj to rameno úplně. Pojď to stáhnu. Tak, stáhnu to. Si tam ta ruka nevejde. Pojď. Dej ještě níž, zatáhni, vycáhni. Tři. První, co jsem měl problém, aby tam šli dozad, ale pak už to chytíš. Ono je o tom přemýšlet vlastně u všeho, že jo, co cvičíme, tak přemýšlet prostě, co tím pohybem děláme a kterým svalem to bereme. Tak když bys měl velkou trošku dozadu, ne? No, tom drakne, tak si to zrazili. To se tady ještě nenaučím za dnešek. Slavo, snažím se zabrat tu tvoji nehoráznou kouli. A zabral? No, nevím, uvidíme, jak to bude vypadat na tom, ale musíš mi ukázat teďka. Jo. Už takový vyšťavený. No, jako ten bicák je, on je spíš přepumpovaný trošku, ale ten bicák je nádherný, kulatej. Ptát se tě, jak ho dělat tu kulatej, asi nemá cenu, že jo? Je to prostě genetika. Hele, nemá, jako byl tam, sice byl 10x menší, když jsem začal cvičit, ale
jakoby ty ruce se samozřejmě modelují podle toho, jak máš nadělíno. A samozřejmě pak jako jsou věci, které tě můžou víc posunout k tomu vrcholku, ale pokud jako ho tam nemáš, tak se strašně těžko dělá. Jako, jo. Já se zeptám jinak, máš nějakou partii, která ti nikdy nešla? Až třeba posledních 3-4 roky jsi na ní přišel? No hele, hodně jsem bojoval s ramenama, jakoby, že jsem byl uší ve vršku. Prsa, vršky, ale všechno jde prostě nahnat, jakoby, jo. Na všem jde pracovat, na cokoliv se jde zaměřit, prostě nešetřit to. Nějaká všeobecná rada, když má někdo nějakou slabinu, jsou nějaké třeba 3-4 zásady, které by měl dělat, aby tu slabinu zlepšil? No tak musí se v první řadě řídit těma zásadníma pravidlama, jako dobře odpočívat, dobře se stravovat, mít celkově režim přizpůsobený tomu anabolismu samozřejmě, a pak už je to jenom o tom tvrdě trénovat. Jako, no, a já v podstatě za poslední dobu, že já jsem vždycky ten režim držel, jakoby dost stoprocentně, jakoby výživa, odpočinek, všechno jelo, ale myslím si, že se dá vždycky tvrději trénovat. Jo? A to je to, co vlastně tě posunuje dál, že ty vlastně musíš v první řadě tomu tělu dát impuls k tomu, aby to tělo rostlo. A to je vždycky o tom tréninku. Jo? To znamená neflákat se a vždycky to jde hůř. Takže když ti třeba nejdou ramena, tak zaměřit se na ně ve smyslu, že odtrénuješ prostě úplně na krev nebo... Přesně, přesně. Hmm. A ramena, speciálně ramena, jsou partie, která prostě regeneruje úplně nejrychleji ze všech partií a dá se prostě jezdit i třikrát týdně. Jo, neříkám jezdit třikrát týdně, ale prostě rozhodně častěji než jednou týdně a dávat jim mraky opakování, dávat jim krátké pauzy, šokovat je prostě, jo? To je, ty ramena jsou na tohle uspůsobený a v podstatě každou partii je potřeba si takhle malinko o ní vědět a tahat to za hranice. No? Mm-hmm. On má taky krásný kulatý ruce. Víš co, u Pavla je všechno prostě pěkný. Jo, kulatý. O to, že má od 13 týdnů dál do závodu, ale být tady 2 týdny před závodama, tak budeš točit víc jeho. Jak se stala Slávka na slabiny, mě by zajímalo, jak udělal hamstringy. Co by to mohlo říct do videa. On to říkal, ale je trénuje. No, on je trénuje zvlášť, ale řekni to klidně, znova. Jo, jako hamstringy, jako zamyslete se každý sám nad sebou, jak trénujete hamstringy, jako dáváte jim to co kvadricepsu. No. Prostě jedu 50 minut trénink hamstringů každý týden a proto mám hamstry. Prostě kdybych jel, já nevím, kvadricepsy, jeden cvik, jak jezdí většina hamstringy, no tak taky hamstringy. No, prostě hamstringy jsou ubytá partie kvůli tomu, že člověk cvičí s nohama a v podstatě jim dá 20% toho, než jsou schopni zvládnout a je potřeba se na ně prostě zaměřit. A fakt jakoby hamstring u mě takhle vyjel až ve chvíli, kdy jsem začal trénovat prostě hamstringy, zvlášť úplně solo, jako prsa. Zítra jdu na hamstringy. Musíme si odpočnout při další fázi. No, jdeme. Mačkej to do krve. Pojď, protáhni to a jdeme. Pojď, ono. 4. Zmáčno. 3. Pojď tam. 2. Jedem. A poslední pro to. Pojď.
Máme po tréninku. Já jsem si musel vzít půjčku a půjčit si od Slava jedné aminifrička. Aminokyseliny komplexní, protože to už se mi do tašky nevešlo, ale mám své Amiga na cesty a glutamin. Takže teďka po tréninku tam šopnu aminokyseliny, glutamin, jdu se osprchovat a dám si protein s kašičkou. To je celý. Jak se ti trénoval se Slavkem? Hej, brutálně, vždycky se sem rád vracím do Pardubic a vždycky Sláveček ten trénink posune úplně na jinou úroveň. Jo. Já si vždycky myslím, že docela druhu a on mě vyvede z umilu, že to tak není. Takže jak mluvil o tom nasazení, tak to můžu potvrdit, že Sláveček ho fakt má a fakt se mě tu líbí. Doufám, že někdy Sláveček po závodě přijde do Brna to ukázat Brňákům, jak se to dělá. To nevím, tak to je otázka opravnice. No hele, můžu ti slíbit, že před Olympií se tam u tebe staví. Zalchu, bude nějaká dovolená, vlastně nebude, viď? Teďka máš docela zápřah. Hele jo, ale my v podstatě moc na dovolenou se nepodíváme, protože za prvý jsme furt v přípravě a za druhý nám je doma tak krásně, že prostě my zatím nic takového nevyhledáváme, takže a jako opravdu musím říct, že když je tady hezky, tak není potřeba někde jezdit, takže žádná dovolená. A jenom taková jako všeobecná otázka, radši máš léto, nebo na horách někde, nebo zimu? Hele, vůbec, léto. Léto je. Teď je můj čas prostě, jo. Teď přesně tady to. Mám rád, sluníčko mě dobíjí, prostě jsem rád, když vylezu ven, je teplo, prostě je to pár, to je dobrý období. A to je ještě vlastně poslední otázka. Drží se ti líp dieta právě třeba takhle v létě nebo v zimě? Protože v létě jsou ty lákadla, že jo, takový ty zmrzlinky a podobně. Člověče, Pavle, abych ti pravdu řekl, tak je mi to úplně jedno, protože dieta je takový humus a ten závěr, že je fakt, že počasí ani moc neřešíš a prostě jedeš. A jde o to, že když je takhle, tak prostě tě dobíjí to slunce a to, že je venku příjemně, takže samozřejmě mě se líp žije, když je léto, ať je to příprava nebo ne, tak prostě je to lepší. Tak to máš tip, Aleku? Tak já jsem vlastně vždycky závodil na podzim, takže vždycky jsem držel dietu přes prázdniny. Tak si říkám, že to příště už neudělám, protože mně přijde, že vždycky všichni začnou grilovat denně, potom co to začnu držet, ale taky mě vyhovuje to teplíčko, že nevofoukneš a nemusíš řešit, jestli si dáš dvě mikiny nebo tři po fitku, takže já jsem na to zvyklý a tak to jakoby už vnímám míň a minul od roku. Můžeme si hrát na Kalifornii, že jo? Jo, přesně tak, jdeš v štílku a jdeš na pláž a pokoupni. Ne, držím to v létě, já jsem na to zvyklý už. Hele, díky za trénink, za rozhovor a Slavku, o tobě se daří, že jo? Ale my se ještě uvidíme možná. Jo, určitě. Doufám, že se vám to zalíbí a je to se krásně. Ale tak.